18 letech jsem se rozhodl, že vstoupím do jezuitského řádu. Vůbec nelituji toho, že jsem vstoupil na tuto cestu tak brzo. Já jsem měl tehdy dojem, že nesmím ztrácet čas. Že je prostě příhodný čas, teď to mám udělat, nemám to okecávat, ale prostě se proto rozhodnout. A to, že to bude stát můj život, s tím jsem jasně počítal. Byť jsem i tušil, že jsem ještě naivní, že vlastně o životě nic moc nevím, že se to budu muset teprve dozvědět. Například věnovat Bohu svůj život v čistotě, jako mít o tom jasnější ponětí v 18 letech, si myslím, že není téměř možné. Byla taková jako citlivější vůči tomu, říkala, že je to příliš brzy. Můj otec mi k tomu blahopřál a řekl mi, že si myslel, že budu knězem. Maminka byla vychovávána ve víře od malička, otec byl konvertita, to mě velmi obohacovalo. Vidět oba dva ty póly toho nalezení Boha ve svém životě. Vycházím prostě z prostředí, které s Pánem Bohem počítalo a kde nebylo zas tak překvapivé, že se jeden z těch potomků rozhodne, že se tady Pánu Bohu bude věnovat na plný úvazek. A řekl jsem si, vstoupím do noviciátu, stejně 2 roky noviciátu jsou na to, aby člověk rozlišil, zda sem patří nebo sem nepatří. A nebyl jsem zklamán, jsem rád, že jsem to udělal a že jsem to udělal s tím mladickým elánem, byť trochu naivním. A jezuité mě oslovovali mimo jiné proto, že považovali jako to, tu vzdělanost nebo poznání a prohlubování poznání za naprosto správnou cestu služby Bohu i lidem, jako jeden z prostředků vlastně té spirituality. A já jsem opravdu hledal řád, ve kterém mohu uplatnit svou obrovskou chuť ke studiu, neustálou touhu něco objevovat, prozkoumávat, popisovat to a růst v tom poznání. Tak se půjdeme podívat, jestli někdo má zájem o historii zdejšího kostela. Je to univerzitní kostel, tak myslím, že studenti by ten zájem mít měli. No a mají. Tady v tom jezuitském řádu jsem našel nesmírně mnoho bohatství a zjistil jsem, že jsem tady doma a to je to podstatné. Já si myslím, že tak to člověk pozná své povolání, že se pak v něm cítí doma. A já jsem jezuita, jsem šťastný, že jsem jezuita přes veškeré krize. Tak jo, jdeme. Myslím si tedy, že hlavně mám jako kněz inspirovat, poukazovat na skutečnosti duchovní, protože kdo z přítomných má ten čas a i tu chuť se zrovna tomuto oboru věnovat. Takže tam si myslím, že ta naše doména opravdu je. Jaké studenty nebo žáky v sobě pojímali? V tom působení kněžském se soustředím na pomoc mladým lidem nacházet Boha v jejich životech a vzdělání v tom má tu funkci, že mi pomáhá vstupovat do vztahu jak k lidem, tak k Bohu a nějakým způsobem obohacuje to pronikání do toho vztahu. A ten vztah je pro mě to podstatné. A v té ignaciánské spiritualitě je celá řada důrazů na duchovní život, jak totiž vlastně přistupovat k Bohu, jak sám sebe nacházet. Je to vyjádřeno v duchovních cvičeních svatého Ignáce, to je ten základní pramen, je to zkušenost zakladatele jezuitů, zapsaná do knihy, která ovlivnila životy mnoha lidí a ukázala, že tento způsob pohlížení na duchovní život člověku pomáhá najít to své místo i boží roli v jeho životě. A mohli bychom říci, že jednou z hlavních věcí je touha po spáse nejenom vlastní, ale i druhých lidí. Ať už se ta pomoc druhým lidem na cestě ke spáse projevuje různými způsoby. Já bych je nazval dohromady jakousi osvětovou činností. Jo, ať už je to v té duchovní oblasti, nebo i v té oblasti vzdělanosti, kultivování lidí, výchovy. To všechno má společného jmenovatele, že se to děje kvůli tomu, aby člověk došel ke svému cíli. In Bohemorum
Regione Mollis. Tady je vidět, že je-li nějaký duchovní proud skutečně inspirovaný Duchem Svatým, pak si svou cestu najde. Je to něco jak nezničitelného, něco naprosto živého a je to svým způsobem nakažlivé. Ten řeholní život mě přivedl k realitě té, že je potřeba se zbavit iluzí o tom, co to vlastně ta spiritualita, ten řád je. Je třeba opouštět vlastní projekce do toho řádu. Bůh je mnohem větší a zajímavější, než jenom to, co si o něm myslím, nebo jaké mám o něm ponětí. A stejně tak je to vlastně v jeho dílech. Ten řád je výsledkem neskutečně zajímavé historie a je to vlastně úl životních příběhů. Tam to prostě bzučí, že? To se nedá vyjádřit jednou větou. Co to je jezuitský řád? Co to je být jezuitou? To se prostě odhaluje postupným odkládáním mého diktátu, který dávám ostatním, jak mají být jezuity, a stejně taky sám sobě. Ne, to je dobré, počkejte. Nastal jeden okamžik, kdy jsem opravdu naprosto vážně připustil, konečně po letech, já se divím, že to tak dlouho trvalo, že klidně bych vlastně v tom řádu nemusel být. A v tu chvíli, kdy se to stalo, a ono to také nějakou dobu trvalo, tak bylo zajímavé duchovně vyhodnocovat, co to přináší. Jaké hlasy se začínají ve vnitřním grémiu ozývat. A výsledek byl ten, že kdybych ten řád opustil, jenom proto, že zrovna v tu danou situaci já tam nejsem spokojen, nebo vyhodnocuji, že třeba to prostředí není pro mě jako dostatečně žitelné, prožívatelné, jo. Že to prostě nedávám. Já myslím, že je to krásně laděné barvou do toho kostela a prý to dost dobře izoluje. Když jsem tohle všechno zhodnotil, tak jsem najednou zjistil, že tady je něco mnohem podstatnějšího a to je opravdu jako vztah s Pánem, který mě tady chce. A kdybych opustil tuto cestu, tak to je jako kdyby mi vyrvali srdce z těla. Aha, konečně si došel k tomu, že to opravdu dáš do Božích rukou, že už to není tvoje stavba. A nejhorší utrpení pocházejí z deziluze ze sebe sama. To nelze svádět na ostatní, byť ti k tomu mohou přispívat svým dílem, ale to vlastně v konečném důsledku je to, jak se k tomu člověk postaví sám za sebe, že? Nikdo to za mě neudělá, věrnost v řeholním povolání, věrnost v kněžství, že? A tak. A jak se vyrovnat s vlastními nevěrnostmi například? Protože, ano, jsme jaksi chybující a přesto zůstat naplněn tou touhu po věrnosti a znova se k ní vracet a navazovat na ní. Ty krize jsou očistné, pokud je člověk uchopí s nadějí, jo, protože by to člověka mohlo odrovnat, zničit. Mně ta vzdělanost, mně to kráčení po duchovní cestě, to očišťování, to poznání i duchovní má vlastně vést k tomu, abych více přilnul ke Kristu, který mě potom uvádí do reality tak, že vlastně to podstatné je se vydávat v lásce. Používejme to opravdu jako prostředek k něčemu dobrému, protože vzdělání by se také mohlo stát něčím, co má v sobě velká úskalí. Může v sobě obsahovat to nebezpečí, že nás izoluje od ostatních lidí, buď v tom smyslu, že jsme jaksi pyšní, že se nad nimi povyšujeme, že my tomu rozumíme lépe, tak na ně shlížíme s jistou zvláštní schovívavostí nebo i neschovívavostí a už se chápeme na jiné úrovni. Myslím si, že ta vzdělanost, to vzdělání může být dobrým prostředkem, jak hovořit o víře, ale mnohdy je nutné vyhodnotit, že je důležité to jakoby odložit, že to podstatné je opravdu někde jinde. Takže možná pro někoho bude mnohem přínosnější, když přestanu jaksi projevovat to, že některým věcem jakoby třeba rozumím trochu více do hloubky po té intelektuální stránce a spíš nechám zaznít ten normální lidský tón v tom, že budu chvíli s tím člověkem, vydám jakoby to svědectví toho života bez nějakého velkého okecávání. Jo? Velice často používám svou vzdělanost k tomu, abych
se pokoušel, já nevím, ty výsledky jsou různé samozřejmě, ale z mého úhlu pohledu se opravdu pokouším díky té vzdělanosti, že víra v Boha a Bůh v životě a jeho úloha není nesmyslná, neodporuje lidské přirozenosti, naopak jí vychází vstříc, naplňuje jí a dává jí vizni, dává jí to pravé ořechové. Je potřeba si uvědomit, že mezi věřícími lidmi je mnoho takových, kteří nemají čas, prostor, možná někdy i zájem popracovat na tom racionálním zpracování toho vlastně, proč mám naději v Pána, proč mu věřím, jak, co se tam vlastně děje v této oblasti. A že máme víru promyslet, si myslím, že nám říká už Bůh sám tím, že nám dává dar rozumu. Z tohoto hlediska si myslím, že křesťané by měli být kritičtí. Jo, jako tedy rozlišující, že ti, kteří se opravdu ptají, ti, kteří se nespokojí s málem. My bychom měli být připraveni vždy hovořit o důvodech naší naděje. A důvody už nějakým způsobem souvisí s tím, že to mám nějak zpracované i po té myšlenkové stránce. Takže já jestli si myslím, že se budu modlit jenom tím, že budu bezhlavě lpět na nějakém dogmatu, jenom protože mi to řekla nějaká autorita, tak nevím, do jaké míry ta modlitba bude jaksi opravdu vycházející z lidského srdce, z masa. Život je tak pestrý, že jsou lidé mezi námi, kterým toto prostě dáno není takhle zjevně. Kdo ví, kdy k tomu dojdou? My počítáme s tím, že víra je opravdu dar. Máme užívat věcí stvořených natolik, nakolik nám pomáhají se dostat k Bohu a sloužit mu a milovat ho. A v něm samozřejmě blížení, že? A sama sebe. A natolik se těch věcí máme vzdávat, nakolik nám v tomto základním životním postoji a pohybu vadí. A myslím si, že to je zlatý klíč, kterým otevřeme dveře reality, tedy vzdělání. To je moje odpověď.